Hello, zdravím vás, vítám vás u dalšího let's play nebo gameplaye z hry CSGO a dneska je tady první díl z naší série Overwatchů. CSGO na našem kanále, konkrétně ode mě, nevyšlo už celkem opravdu delší dobu, tak jsem si říkal, že by bylo fajn to natočit a já jsem si řekl, že by bylo fajn natočit Overwatch, vzhledem k tomu, že jsem ho nenatáčel ještě nikdy a ani třeba na streamu jste ho nikdy nemohli vidět. Je to z toho důvodu, že jsem zpřístupnil před nějakou, nebo už to je jako trošičku delší doba, ale není to zase tak dlouho, takže jsem zpřístupnil vlastně kvůli tomu, že jsem měl už 150 vinů, což je potřeba na ten Overwatch a myslím, že ranky minimálně Gold 4 nebo Gold 2. Dvojka, trojka, něco takový dlouho. Vím, že je to určitě gold něco a musíte být gold minimálně, abyste měli Overwatch a musíte mít 150 vinů vyhraných zápasů. Takže jsem si říkal, že by bylo fajn to natočit a protože jste si psali hodně o to, aby jsem natočil jak CSGO a potom jste si hodně psali o to, abych natočil i Overwatche, takže jsem se rozhodl to skloubit samozřejmě a že natočím po delší době CSGO Overwatche. Takže se dáme rovnou proskoumat důkaz, já už jsem si ho stáhnul a jo, takže jdeme na to. Přibližně 10 minut se bude natáčet ten Overwatch, takže uvidíme, jak dlouho nám to zabere celkově a jsem na to docela zvědavý, vzhledem k tomu, že jsem hodně zdravý na ohlasy vzhledem k tomu, že nebylo na našem kanále vůbec ještě Overwatch a jsem zdravý na to, jestli chytnem opravdu nějaký očítra, který bude úplně průkazný, nebo jestli chytrem nějaký očítra, který nebude průkazný, anebo jestli chytrem někoho, kdo je čistý, ale oni se jenom mysleli, že to. Každopádně už jsme tady na mapě Inferno a koukám, že začínáme, nebo oni začínali za CTčka a nevím, kolik je teďkon 10 minut, myslím, že to bude tak 7-8 kol možná. Nevím, teďko nevím, to bych kecal, ale myslím, že možná takhle nějak by to mohlo být. A jo, takže se nám ukáž, prosím tě, kam půjdeš. Takže on je teďka na vidu a teďko vidějí, že mají na banánu bombu, nebo oni to minimálně, myslím si, že viděli ty jeho teammatey, takže si myslím, že by tam měl jít. Jo, on tady má, ok, super, tak tomu dal úplně normální level, se mi nějak nezdá, že by to. Že by to nějak, samozřejmě se musím podívat hlavně na ten cross, protože ten, jako když to je prostě cheater, tak ten hrozně škube, takže jsem na to docela zvědavej. Ale nevím, co dělat teda ještě na tom Ačku, když ví, že na banánu je bomba a poslední, samozřejmě neví, že je na rampách nebo že je na Téčkách, ale docela by mě to zajímalo. Toho to na banyho paní nevypadalo, takže to můžeme rovnou taky zavrnout a ten tady umřel. Dobře, tak to byla celkem taky normální smrt, jako nebylo to nic toho, ale on si zase koupil novou. Tak, jestli ho nahlásil třeba za griefing, jestli tam potom bude třeba něco dělat. Zatím se mi nezdá průkaznej, že by něco měl. Že by měl úplně nějaký aimbot nebo takhle, to si vůbec nezdá, takže se na to zase zervej. Každopádně nahlásil možná a hlavně na mém nose jste mohli poznat, že jsem nemocný, nebo že mám hroznou rýmu a jsem prostě nachlazený, takže jsem se musel trošičku, jak to říct, zregenerovat, abych mohl vydat tohoto video, ale říkal jsem si, že už to pro vás musím natočit a teďka by mu mohl jít do toho baráku. Ne, on to stahuje, on tam tak nějak jako divně kouká, ten Woodpecker. Woodpecker, ale tak nějak jako tam čeká a oni jsou celkově na midu, jeden na banánu zase a jinak jsou na second midu a teďko by mohl jít do toho baráku. Jo, teďko půjdu do toho baráku, na to jsem zvědavý. No, to bylo celkem normální, jako to nebylo žádný úplně. OK. To se mi nezdá, že by teda zatím jako nějak úplně něco měl. Jako třeba to zapne během jakoby toho zápasu, to je taky možný. To jsem taky už viděl pár, já už jsem se koukal na nějaký Overwatche, pár jsem jich už tak nějak jako viděl a takhle. Ale nevím no, jako zatím teda se mi zdá čistý teda. Musím říct. A oni se tak nějak stakli na midu, koukám. Dva na banánu, dobře, jeden se krmi jde. A jeden na midu tady napravo, tak na to jsem celkem zravej. A co jsem třeba koukal, tak se ani nepřeměřuje, nebo tak něco, takže jako, to se mi zatím nezdá, jako nepřeměřuje si, ani mu to nějak necuká. Nevím, proč teda ho nahlašovali zatím. Samozřejmě zatím, jako nikdy nemůžu vědět, třeba jako tak nějak potom, ale jo, teďka on byl flashlay, ok, tak v pohodě. Teďka on měl prostě info od teammatea, to je v pohodě jako. Teďka on měl info od teammatea, to je úplně v klidu jako, to se mi nějak nezdá, že by to.
A on jde vždycky, on má zatím teda, zatím má jakoby úplně vždycky stejný posty, že jde vždycky tady do toho baráku a čeká, jestli mu vyjdou, a když ne, tak jde na mid. To se mi zatím zdá jako úplně v pohodě a když třeba neslyší kroky nebo tak, já si to trošku zesílim. Kolik mám volume? Pětko, dobrý. A jo, tamhle viděl, na tom na sekundu, to je úplně, jo, tam se jenom podíval. Zatím teda jako, nevím proč se teda nepřebije a nevím, si tam zkouší, nevím proč se teda nepřebil a nevzal si, teďka slyšel střelbu, to je úplně. To je úplně v pohodě, slyšel jenom střelbu, tak prostě se otočil, předtím to jenom zkoušel. Jo, měl deagla, OK. Tento s deaglem nějak umí, jo, buď to s deaglem umí, anebo se to chce naučit, ale zatím se mi zdá, že to spíš s tím deaglem docela umí, takže jsem na to docela zvědavý. Tak ukáž, no. To se mi zdálo taky jako normální hlava. Prostě mu tam přišel do rány. Měl by si spíš, no. Nevím, jestli mu nefunguje erko, nebo já nevím, ale teďko ho slyšel, jak dupe, takže to... Nějak ne to, ale teďko je na, v té hauzu, ten další, takže... Prostě jenom zkouší jako, nebo? Jako zdá se mi to, že to jenom zkouší, kdyby to věděl, tak tam jde, že jo. A hlavně ten terorista už tak nějak jako nemá čas úplně, sice by to stihnul, kdyby vzal tu bombu a hnedka by zdrhal na site, ale... Ale vzhledem k tomu, že tam jsou voní, tak to by ani nezvá to, jenom tak to, takže já to přetočím. Já to přetočím trošičku. Dobrý, tady nic. Tak šup. On je zase do toho, prostě do toho svého baráku. A nezdá se mi to, že by zatím nějak... Ale teďkon mu jde, teďkon slyšel dupat. Teďkon slyšel dupat, to je normální. Prostě slyšel dupat, tak to. Teďkon slyší dupat na tom midu. To jako se mi nezdá, že by úplně. Možná se ty prefiry, ale tak když ho slyší, tak to je jasný, jakože. Když ho slyší, tak to je jasný, že ho prostě zabije, že jo. Teďkon taky slyšel dupat. Teďkon, dobře, tak teďkon se zvědavej na ten barák, no on o něm nevěděl. No minimálně se aspoň snažil udělat, že o něm neví. Ale jako nevěděl o něm, vzhledem k tomu, že se koukal na mid a prostě koukal úplně někam jinam, než bylo to téčko, který mu dal hlavu potom, tak to se mi... Nezdá, že by úplně nějak to. On se ho chtěl knifnout, nevadí. Dobře, no tak, jo takhle! Takže on mu, jasně. Negeva. Dobře, tak tady už to možná, jestli to bude griefing, možná nevím, jako koupil Negeva, což jako, neříkám jako, že ho taky nikdy nekupuju, ale to se na jednu stranu, jestli to pak nějak failne nebo tak něco, tak chápu, že ho to ano. A zase jako peníze mají úplně v pohodě na buy, takže za to, že ho zabil, to se nemyslím, že by ho měl reportit. Jako. Jestli třeba spolu komunikovali a prostě si ty kámoši, který prostě tak to. Ale náboje jako nemusíš je zase tak čerpat, kámo. Ale jako ty hlavy rozdává pěkný, takže jako to je v pohodě, ale... Teď flashnou tam toho jednoho trošku. Ne, plně ho flashnou. Jo, plně ho flashnou, okej. Okay. Jako no jenom prostřeluje, viděl ho tam u toho betonu. To to jenom zkouší. Tam jde bomba a ten terorista je v hausu. Ale to se jako nemusel, kámo, úplně. To nevím, co tam teda dělal, ale nemusel to úplně takhle. Ale on je v hauzu, ten terorista, a na midu je bomba, takže to jsem docela zvědavý, co s tím bude dělat. Teďko ne v boileru a vychází na short. A dostane zpětu. No jasně. Tak ten se mi zdá zatím jako úplně normální. Jestli teda nezačne nějak grifovat a jestli nezačne zabíjet svý nebo tak něco, tak zatím se mi zdá úplně normální. Zatím se mi nezdá, že by něco měl teda, abych řekl pravdu. Teďkon bude nějaká akce, si myslím. Teďkon jde jeden na banán. Tak ho prostě jenom nejdne. Vzal mu jeden život. A teďkon... To taky se mi nezdálo nějak divný, jako úplně. Prostě viděl a začal to. Ani ta reakce nebyla, jako kdyby měl VH, tak začne hnedka střílet, co on vyjde, že jo. Takže to se mi taky nezdálo, že by to úplně nějak bylo hrozný, ale ten poslední je... Jo, oni jsou... Jo, pardon, já jsem si myslel, že ta bomba je dropla, jo, tak to jo. Tak teďkon bude nějaká akce, teďkon se zdravej, co bude dělat. Teďkon viděl, že jede na sajtu, protože přiletěl ten z toho. Přiletěl, jak se tomu říká, flame ze sajtu, tak to chápu, je to. No. Co tam normálně podíval?
A teď konfejkne. No. A ten mu nepřijde. OK. Tak teď už by měl ale jako nefejkovat a normálně defuzovat. Co blbne? No tak to nevím, proč to teda jako ne, jako já si myslím, že by to stihnul, jako chápu, že jakoby v tom jakoby stresu, když ví, že je jeden za ním a tohle to, ale co se jako na jednu stranu nevím, jestli, nevím, jestli bych to držel, protože on už potom neměl čas ani, potom by to už ani, kdyby to fejknul takhle, tak by potom už ani nestihl to defusnout znova. Kdyby počkal pár sekund, tak to už by nestihl vůbec, takže protože už hrála ta hudba a to je vždycky, když hraje ta hudba, tak to je 10 vteřin do konce toho kola, takže nevím, ale jako zatím, co se mi zdá, tak jedině jako griefing, ten se mi taky nějak jako neto, takže zatím se mi nezdá jako nic, že by mě něco měl nebo tak, to se mi vůbec. Ale bomba je na banánu, zahozená teďka a dva jsou na banánu. Jeden už je na longu, já nevím, jak jsem dostal, přes ten mid asi. To prostě hodil flash. Jeden je v tom. To byl taky úplně normální kill. Teďko ne jeden tady. Jeden je za vozejkem, tak nevím, jestli to jenom zkoušel. Nebo ho tam viděl, každopádně já, jakoby jak tam je ten x-ray, jak tam je to, ty obrysy té postavy, tak ono to tam úplně není vidět. Není tam úplně jako 100% vidět to, jestli je tam vidět třeba v té malé škvíře nebo ne, takže těžko říct no. Jako úplně, nevím jako. Zatím se mi zdá teda jako, abych řekl opravdu úplně normální. Úplně prostě normální fragy. Tam se podíval, proč ho viděl zacházet. A tady má kvadru, no. Jestli ho teda zabije samozřejmě. Teďko jde na banánu. No. Já nevím proč, ale prostě, nebo ne, nevím proč, ale zdá se mi prostě, že nic nemá. Určitě mi napište do komentářů, co si myslíte o tom vy, ale mně se zdá, že opravdu nic neměl. Protože ty fragy, co měl, byly úplně normální, VHčko ani neprefajroval nebo tak něco a když jo, tak ho slyšel dupat. Takže já prostě můžu říct s čistým svědomím to, že je neprůkazný. A dáme si ještě jeden, až se mi to tady načte. Doufám, že se mi to tady načte hnedka. A nebo si nedáme ještě jeden. Jo, dáme si ještě jeden, dobrý. Já jsem chtěl říct, že počkám na to, jestli se mi to načte hnedka a jestli ne, tak bych to ukončil, ale ono se mi to načetlo skoro hnedka. Takže já se vám ozvu, až budeme ve hře. Dobře, tak už jsme ve hře, bylo tam ještě zahřívací kolo, takže jsem ještě počkal, než ten zápas začne. Každopádně mám tady pořád tu myš a to mě štve. Dobře, já ji trošku uklidím. Tak jo, takže jdeme na to a jdeme pořádně soudit. Teď kontra se mi nezdál, že by mu to nějak cukalo, ani nepreferoval, takže zatím dobrý, ale jsou jeden je na midu a jeden už je na longu. No, tak to jsem zvědavý, co s tím bude dělat. Teď už má info, že tam je. To se mi zdálo, že mu to trošku cuklo, teďkon. Dal zatím 3 hlavy, ze 3 kilů, takže trošku se mi zdálo, že by to jako cuklo. No a ten jako nevím, ten určitě se mi zdá víc, že něco má než ten předtím, takže nevím, zatím teda nevím, ale jako musím říct, že zatím se mi to teda takhle zdá. Zatím teda moje rozhodnutí, samozřejmě až uvidím prostě víc kol, tak to bude jasný, ale teďko má teda info, že tam je jeden, dva tam jsou dokonce. Teďko přeměřoval. To tak nějak jako divně na ní zaměřoval, ale jako to kdyby to, tak už střílel tam přes tu špírku malou. Teďko si ani nedal hlavu. Ale teďko slyšel, že tam dupe. Tak nevím no, jako zatím ty killy jako nezdá se mi úplně, že by měl 100%, jako teďko kdyby to skončilo, tak nemůžu říct, že by měl něco 100%, to rozhodně ne. Zatím mezi těma pár kilama, ale teďko má jednoho na midu a nejde mu do kat. Dobře, nejde na shortu, teďko no zabije ten z toho shortu, že jo, dobrý. Tak jo, tak na to jsem celkem zdravý, teďko má triple zase. A je první no, samozřejmě, protože to bylo od začátku úplně, takže a 131 ping měl.
Nevím, jestli ty pingy tam jsou jakože úplně vymyšlený, nebo jestli ty pingy jsou opravdu pravdivý, tak jak to prostě je. A tak jak to bylo během té hry, jestli to i ukládá ty pingy, netuším, ale je to možný. Teďko to bude nějaká akcička. Teďko si smouknu shorty a ten druhý vypadá, že půjde buď do cut, anebo mu skočí na ty shorty. Ten iceberg. A jde do cut. A to byl úplně normální frak, ani mu to teďko necukalo, takže nevím. Zatím teda nevím a jeden je na midu a permit a druhý je double doors na longu, dobře, tak jo, tak. Teďko on ví od toho svýho, že tady nikdo není. Protože tam byl ten jeho a prostě kdyby to, tak už by slyšel střelbu nebo že by popřípadně někoho zabil. Takže ví od toho svýho, že tam nikdo není, ale oni upustili bombu. Oni úplně upustili bombu, takže to se mi zdá, že budou nějaký jako nižší ranky. Neříkám, že, že jsem nějaký global. Ale zatím se mi teda zdá, zatím se mi teda zdá, že to budou nějaký nižší ranky, protože že opustí bombu, která je tam dropla a prostě hledají radši ty protivníky, to se mi zatím nezdá, že by to. To se mi zatím nezdá, že by jako úplně teďkon flashne svýho, nebo hází flash, když tam je jeho, tak to se mi taky úplně nezdá. No, teďkon má info, že je v tom, v tunelu, takže teďkon by měl skočit na CC. No a to se mi opravdu teda zatím musím říct, že se mi to zatím zdá, že to jsou nějaký nižší ranky, protože jako nechat tam dropovou bombu a házet flash, když tam jsem věděl, že tam je mu, jako nevím no, to se mi zatím nezdá úplně, že by to byly nějaký vyšší ranky, ale takhle neohroženě tam jít, to jako úplně nevím, to je kdyby o něm věděl, že tam prostě je, nevěděl, dobře no. On tak nějak jako koukal tak nějak tím stěnem do toho gardnu, aby tam měl jakoby to vzorný pole, aby tam viděl, jestli tam je, nebo ne, nebo jestli vychází. Ale teďkon teda ví, že tam je jeden. A zatím teďkon mu to teda necukalo. Ale teda, jako koukal tak nějak, když defuzoval tu bombu, tak nějak jako koukal, aby měl to vzorný pole na tu zahradu. Prostě na garden. Na tom Bčku, takže to se mi zdálo tak nějak jako divný, jako kdyby věděl, že tam je, přitom ho tam neviděl vůbec ani zacházet. Ale nevím no, těžko říct, jako zase podle mě jsem myslel, že je v tunelu no, podle mě jsem myslel, že je v tunelu a tak nějak si držel to zadní pole. A ani ten spray jako moc neovládá jako 100%, takže to ani nemůžu říct to, že podle mě to budou fakt nějaký nižší ranky. Určitě mi napište do komentářů, co si myslíte, že to je za ranky a co by to mohlo tak nějak být za to, protože na to jsem celkem zvědavý, co mi tam napíšete. Ale oni ví, že je bomba tady. Oni o tom ví a no, tak teďkon jsem byl sticha, aby jsem věděl, jestli uslyší ty kroky, ale zatím ty kroky teda slyšel. A teďkon je u bomby. A teď mi přijde, že úplně nesmyslně to vyšel, jako já bych to takhle nevycházel vzhledem k tomu, že má prostě bombu na longu. A teďko mu sebral už tu bombu. To budou fakt nějaký nižší ranky, protože on prostě ví, že ta bomba je na longu a ví, že to prostě takhle to. A nevím, proč teda je teďkon tady. Za prý ho viděl, jak tam jde na ty rampy, na tom Ačku. Ale no. No nevím, to se mi zdá zatím teda jako tak nějak opravdu divný. Divný jakoby v tom smyslu samozřejmě myslím, jak jsem říkal, že to budou prostě nějaký ty nižší ranky, to je jediný. A teďko buď oni kikli, anebo time outnul jeden z těch téček. Teďko to bude zajímavý, teďko se na to docela zvědavý. Co on udělá? Je taky jako opatrný, kouká pořád na ten rok, teďko no nevím. To bylo taky jako celkem normální, ale to nevím teda, já myslím, že tohle to nestíhá, že ne? Myslím, že tohle to nestíhá. Sice o dvě vteřiny, no, o jednu a půl vteřiny, ale i tak, nestih to no. Pořád si kupuje toho Auga a tak nějak se mi zdá, že by ho spíš reportili za griefing, než za něco jiného, protože, no. Protože on tam jako nechal tu bombu a kvůli němu to prohráli, si jako tak nějak to doufám říct, protože vzhledem k tomu, že ji tam nechal. Tak to bylo opravdu jako podle mě od něj úplně nesmyslný, že ji tam nechal, protože kdyby ji tam nenechal, tak ji stráží a vývoní a prostě třeba by to i kolo to vyhrál, protože by hlídal tu bombu, koukal na ní a třeba by to jí ubránil, takže to si tak nějak jako ten, tak nějak můj názor, že jako jediný co ho zatím můžou reportit, tak je griefing.
Na začátku teda se mi zdá, že mu to malinko cukalo, ale to je tak jako jediný. Ale ten Griefing jako to zatím jediný, co bych jako ho reportil, ale jako ani to bych teďkon se svědomím asi nedal. Protože Griefing je to, že prostě kazí hru a takhle, a sice to trošku pokazil tím, že vlastně tam nechal tu bombu a tohle sto. Teďkon třeba nejde ani pomoct těm svém teammateu, sice tam jsou tři na jednoho, ale i tak. A koukám, že ty kráso, tak ten je tam dobře vydal, no tak na to jsem celkem zdravý. Teďkon mám minimálně info, že je za autem, že byl za autem, protože... Dobrý. Teďkon měl info, že je za autem a že protože ho zabili dozad, že jo, nebo ty ostatní zabili dozad. Ten flamingo, co byl na tom Bčku, ten to Tčko, takže... Tak no, ale on pořád chodí na to Ačko, on nikdy nešel zatím to Bčko a pořád chodí na to Ačko, i když jsou prostě pět jich je teďko na tom Ačku a nikdo není na Bčku. Což jako je trošičku divný, jako proč by sakra chodili pět na A. I když sice jako oni ty Tčka vždycky chodili zatím A, ale tak nějak jako sice divně, že jako vždycky na začátku kola se nějak tak stakli na tom Apermidu a takhle, ale i tak. Teďko on tam viděl, to bylo úplně... To jako, že měl VH, preferoval to taky ne. A zatím teda se mi jako zdá čisté jediný co, tak prostě ty nižší ranky, no, to je tak nějak jako jediný. Ale jako ani ten Griefing bych mu nedal. Ani ten Griefing bych mu zatím nedal, no, upřímně. Teďko on jako ty reakce, než začal střílet, to se mi taky nezdá, jako že by to úplně nějaký vyšší ranky. Teďko to bude zajímavý, teďko jsou 4 na B, jo pardon, 3, jeden je v katech. A teďko to je zajímavý. Dobrý, to byl úplně normální kill, ale nekoupil si Kevlar. On má litr a nekoupí si Kevlar. I když by mu potom zbylo 0, tak si stejně ten Kevlar koupím kvůli tomu, že prostě to potom cuká a špatně se znal třeba takhle. Ale to co bylo takový divný. To bylo trošku divný, jako jak tam trefil tu hlavu, že i přesto nevím no. Jako ten AUK je takový celý divný, jako ten AUK prostě to je AUK, jako to o tom žádná. To je prostě zbraň. No nevím. Ale zase to nestíhá. Zase to nestíhá jako. To jsi to podělal. No. To jsi to podělal kvůli tomu, že prostě zase to nestih. A zase ten svůj tým přenes do výhody. Do nevýhody, pardon. Protože už druhý kolo kvůli němu to, protože on neměl defusky. On má prostě litr a nekoupí si ani Kevlar, ani defusky. Abych si radši koupil defusky a Kevlar s helmou a potom nějakou trošičku třeba nižší zbraň, se kterou vím, že jich tolik nezabiju, ale aspoň jakoby to třeba nějakou holdím, ale on si prostě radši koupí ten AUK svůj, tady teda teďkom popřípadně Famase, ale zase nikdo není na B. Oni mají divný taktiky, oni fakt mají divný taktiky, to budou podle mě opravdu nějaký nižší ranky, protože oni vždycky chodí minimálně 4A. Nebo ne vždycky, ale minimálně 3A byly vždycky, takže teďkon viděl oba dva. Tak jako prostřeluje divně, ale tak... Nevím, jestli teďkon Famas prostřelí ty dveře, vím, že AKčko, AVO a já nevím, co ještě to prostřelí, ale nevím, jestli Famas, ten má trošičku menší tu průraznost. Teďkon ho viděl, minimálně slyšel dupat na tom shortu. Ani bych si teďkon nedělal, kdyby ho knifenul, ale on má bombu, jo, on to platí zatím na A. Tak jako ten je fakt jako to můžu říct čistým svědomím, že ten je čistý. Ten je úplně čistý a to se mi nezdá, že by byl úplně nějak jako hrozně zapnutý nebo já nevím co. Takže ten je opravdu čistý tenhle stav. Teďko myslím si, že možná bude poslední kolo i. Tak na to jsem celkem zvědavý, co předvede teďka. Občas jako ty hlavy se mi zdají trošku divný, ale zase není to nic, co bych ho úplně reportil za to, jako za... Že bych mu dal prostě report za to, že dostane ban. To zatím teda opravdu ne, ale teďko jeden je na longu, nevím co tam teda vymýšlej na tom longu ty dva. Jsi tam tak nějak antěj. Oni mají nože, oni tam fajtí s nožema, tak jo. Teďko, to bude zajímat, dostane hlavu. No, tak to je těžký. Tady je jediné kazení hry, jako to je jediný na pováženou, co bych mu tak nějak dal jako kazení hry. Ale zase na jednu stranu, není to to, že by zabíjel své a není to to, že by byl AFK, nebo že by, já nevím co, nebo že by prostě naschvál, nevím co ještě dělal, že by tam třeba blokoval nebo tak něco, takže...
Asi takhle, jako já bych to asi dal jako neprůkazný a se jak to zhodnotí jakoby další lidi. Vím, že jakoby ty Overwatche zhodnocuje víc lidí, že to se potom posílá ještě někomu, že prostě to zhodnotí třeba 10 lidí najednou, ne-li víc, prostě víc, podle mě i víc, jako hodně víc, ale no 10 lidí je fakt málo, ale prostě hodnotí to víc lidí a hodnotí to opravdu hodně lidí a říkal jsem si jako, vždycky jsem si říkal ten Overwatch, když se mi nezdá na 100%, že by byl zapnutý nebo že by grifoval nebo tak něco, tak to asi, ne, tak to asi nebudu dávat. Kdyby, jako kdyby mu to fakt cukalo a kdyby tam fakt prostě dával hlavu za hlavou a takhle, nebo kdyby fakt vždycky trefil a zabil toho, co to, tak jo, tak mu to dám. Ale teďkon ten se mi zdal tak nějak jako normální, nižší rank a podle mě byl i v tom silveru něco. A ten se mi zdal opravdu tak nějak jako normální, občas tam teda dvě kola tam pokazil v té hře, že tam tu bombu nějak neto, ty bomby tam dvakrát nedefuzu, nepomáhal svým a vždycky chodil tak nějak po mapě jako zmataně, ale nezdálo se mi to, že by to bylo nějaký hrozný jako něco, co bych se musel reportit. Takže to je moje rozhodnutí, určitě mi napište do komentářů, jak byste se rozhodli vy a jsem na to docela zvědavej. Jsem na to docela zvědavý, jestli mi třeba zítra vyskočí nebo dneska večer vyskočí okýnko, že děkujeme za to, děkujeme za nahlášení pomocí tvého nahlášení nebo vděkování za tvé, sakra nemůžu mluvit, jako kvůli tomu nahlášení jsme prostě ho zabanovali, tak to bych se ani nedivil, kdyby jakoby to, teda vlastně ne, počkat, to bych se divil, protože ten, jako ty dva, co byly dneska, tak ty se mi nezdály, že by byly nějaký hrozný. Je to trošičku těžší rozhodování, ale i tak. Už to trošičku prodlužu, omlouvám se, že to trošku prodlužu, ale chtěl jsem se tak nějak vypovídat o tom vlastně, jako, co se mi to zdálo, takže mi určitě napište do komentářů o obou dvou těle z těch lidech a co si o tom myslíte, jestli byste je nadeportili nebo ne. U toho druhého opravdu to bych asi přehnal opravdu hodně, kdybych tam něco dal, ale jediný, co bych tam dal, tak by byl ten griefing. No, každopádně už se tady s vámi rozloučím. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak budu velice rád, když ho hodnotíte lajkem. Jestli byste chtěli být informováni o dalších videích, tak u nás a nemáte u nás ještě odběr subscribe, tak tohle tlačítko odebírat. Napište mi teda do komentářů, co si myslíte o tomhle s tom Overwatchi a jestli byste z toho chtěli sérii, ale já z toho sérii každopádně plánuji udělat minimálně ještě dva díly, z toho určitě natočím. A v popisku vám máte odkaz na naši Facebook stránku, na naše oficiální webové stránky. A tak tady máte odkaz na můj stream track link, přes který můžete darovat nějaké věci, ať už do CSK nějaký skiny, nebo tak něco, třeba nějaký kartičky do nějakých her. Každopádně se s vámi loučím a budu se vás těšit do dalšího videa. Mějte se a užte se zbytek dne. Adios.